Spory v rodině jsou pokaždé nepříjemnou záležitostí, ale když se je nepodaří urovnat smírnou cestou a vše skončí u soudu, je dopad na vzájemné vztahy víc než tragický. Každý, kdo si půjčí peníze, musí počítat s tím, že je bude muset vrátit. A když se jedná o půjčku od rodičů, platí to dvojnásob. Aleš Veselý si od své matky Ludmily vypůjčil poměrně vysokou částku. Chvíli splácel, ale nyní to se splácením už tak slavné není. Tedy není to vůbec žádné. A proto Ludmila ztratila trpělivost a rozhodla se získat své peníze zpět prostřednictvím soudu. Soudkyně Barbaru tak dnes čeká další z nepříjemných rodinných kauz. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci žalobkyně Ludmily Veselé proti žalovanému Aleši Veselému o náhradu zápůjčky podle paragrafu 2394 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní Veselá, postavte se prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo se něco změnilo od doby jejího podání a ráda byste něco doplnila? Ne, trvám na tom. Ale... Trváte na tom. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Ludmila se zlobí a chce zpět svých 250 tisíc korun. V dobré víře podpořit svého syna v začátku podnikání mu v červnu 2016 půjčila 400 tisíc korun s tím, že jí je bude splácet po dobu 2,5 roku v pravidelných splátkách. Aleš jí ale zaplatil jen 150 tisíc a od té doby už od něj neviděla ani korunu, což Ludmila nehodlá akceptovat. Já nechápu, co to doma mi vělo. Jako, měl jsem trochu pauzu, ale slíbil jsem, že jí to všechno vrátím a já stejně žádný prachy nemám. Teďka momentálně a zdá se mi to zbytečný, hloupý a trapný. Pane Veselý, postavte se prosím. Jaké pak je vaše stanovisko k podané žalobě? Souhlasíte nebo nesouhlasíte? Nesouhlasím. Nesouhlasíte. Děkuji, můžete se posadit. Aleš matčiny nároky neuznává. Je pravda, že s ní uzavřel smlouvu o půjčce, ovšem poté, co jí vrátil 150 tisíc korun, mu matka řekla, ať zbylou částku považuje za dar do začátku firmy. Aleš tak nechápe, proč je nyní matkou žalovaný za nezaplacení půjčky, která vlastně neexistuje. Odmala jsou s ním jenom problémy. Půjčila jsem mu vlastně v dobré víře, že mu pomůžu. Že konečně začne fungovat a užívat si rodinný život. A jak to dopadlo? Je z něj gambler a ničí všechno a všechny kolem sebe. Paní doktorko, předneste žalobu. Vážený soude, 26. roku 2016 požádal žalovaný svou matku, tedy mou mandantku, o půjčku ve výši 400 tisíc korun. S tím, že mu tyto peníze pomohou rozjet vlastní podnikání. Chyběly mu finance na nákup nákladního vozu, neb hodlal provozovat autodopravu. Má mandantka si celý život spořila na důchod a tak synovi vyhověla. Věřila totiž, že takto syn, se kterým bývaly problémy, začne nový život a bude se starat o firmu i o rodinu. Ten se zavázal, že jí bude každý měsíc splácet 15 tisíc korun, což zpočátku také činil. K 30. 6. roku 2017 jí vrátil 150 tisíc korun. Od té doby, když ho matka několikrát ústně upomínala, už ale nesplatil nic. Žalovanému jsem zaslala dvě výzvy týkající se tedy splácení dluhu a ani na jednu nereagoval, nekontaktoval ani svou matku. Na to se žalobkyně dozvěděla, že žalovaný tráví většinu pracovní doby v herně a nestará se ani o svou rodinu. Proto se rozhodla, že podá tedy žalobu. Bojí se, že syn veškerý svůj majetek prohraje a žádá soud, aby touto cestou dluh pomohl vymoci. Děkuji. Tak, děkuji vám. Paní Veselá, postavte se, prosím. Podíváme se na všechno tedy podrobněji. Můžete se k tomu návrhu nebo tedy k té žalobě vyjádřit, prosím. Takhle, paní soudkyně, s Alešem už v dospívání byly problémy. Co já jsem se s ním natrápila. Měl takovou partičku, furt chodil někam popíjet a dělali různý vylomeniny. Já jsem byla ráda, že se vyučila automechanikem. Takže když si přišel ode mě půjčit ty peníze,
tak jsem byla celkem ráda, že se Karta už obrací, že jo, konečně dostal rozum. V té době byl už ženatý, měl rodinu? Ano, ano, samozřejmě, v té době už byl ženatý, měl asi dvouletého Davídka a na cestě bylo i druhé dítě. Měl vlastně malou dopravní firmu, nějaký dodávky, náklaďák, všechno si tam dělal sám, jezdili, měl nějaké řidiče, takže všechno stálo být v pořádku. Dobře, měla jste pocit, že se mu daří, tak jste mu chtěla pomoci, chtěla přesně jste ho podpořit. Přesně tak, vůbec jsem nevěděla, že to dojde až sem, že mi ty peníze nevrátí. Jak vám to přesně syn sdělil, že by si rád od vás půjčil ten finanční, nemalý, řekněme, finanční obnos? No, přišel za mnou, že teda by potřeboval půjčit na lepší nákladák, jo, že ty jeho jsou starý a že tady ten, že potřebuje nějaký lepší, který by splňoval nějaký ty emisní normy nebo jako co. A že ty starý jsou prostě hrozný, že furt pod nima leží, furt to opravuje a že potřebuje lepší. Dobře, no. Abyste tomu tvrzení tedy věřila? Ano, samozřejmě, že jo, firmě se dařilo, takže jsem neměla důvod mu nevěřit, že jo. Každá matka chce, aby se jejímu dítěti dařilo, že jo. Dobře, a pak přišel ten moment, kdy vám syn přestal platit. Vlastně splácet ty zapůjčené finance. Tak, no. Ano? No. Jsem třeba neměl z čeho, že jo, mami? Ale prosím tě, jak ne z čeho? Aha. Tak a jak jste se tedy zachovala? Jak jste to řešila, když vám přestal platit? No, šla jsem za ním, že jo. Říkám, Alešku, pak pojď si nějak domluvit, že jo. Co s tím bude? On mi sliboval hory doly, že to všechno dá do pořádku. No jo, ale když jsem za ním byla už po několikátý, tak se mi to zdálo jako nějaký divný. Někdy mi připadalo jako, že by se jako nechala i zapírat, ale zase jeho žena, ona je moc hodná, takže mi to připadalo jako divný. Dobře, jak jste postupovala dále? No dále nic, prostě jsem čekala. Až když jsem se jako dozvěděla, že chodí do nějakých heren, prostě tam, že ty peníze prohrává, tak jsem tady poprosila paní advokátku, aby mi s tím nějak pomohla. Dobře, takže ten moment, kdy jste se dověděla, že váš syn údajně navštěvuje herny, ten vás donutil k tomu ten moment, abyste jednala. To jo, ale jaký potkala jsem samoobsluze Ilonu, jako snachu. Byla jako divná, měla opuchlý oči, tak jsem se jí zeptala, jako co se děje. A ona prostě, že jako s Alešem už je k nevydržení. No jo, že prostě podala žádost o rozvod, no. Aha, a jak jste na to zareagovala? Byla jsem v šoku, jako já jsem nevěděla, že to došlo až takhle daleko, že mají takovýhle problémy, že on je takový zmetek, že prostě no jasně, chodí do herny, prohrává všechny peníze, no jasně, nedáváš jim ani korunu, prosím tě, ona chudák, všechno jenom táhne sama z nějakého toho rodičovského příspěvku, nebo jak se to jmenuje, prosím tě, ty, až takový parchant, to snad není možný. Tehdy jste o tom mluvila se synem? To víte, že jo, šla jsem za ním. Aby jsme si promluvili, mluvila jsem do něj jako do dubu, ale se na něj podívejte, on prostě no, řval, mě křičel, prostě, že prostě ať si nepletu do jeho života, že to je jeho věc, ale jako jak jeho věc, jako má tam děti a furt jsem do něj prostě hučela a on furt, že ne, že prostě, jako ale víte co on, jako on dokonce, co? Se mi vysmál, jako on se mi prostě vysmál do obličeje prostě a odešel, nic nechtěl řešit. A ty se divíš, když se na mě jak se divím? Podívej se na sebe, co se s tebou stalo, prosím tě. Co se se mnou ty stalo? Takovou firmu máš co a se mnou ty úplný blbeček, zahodíš rodinu, děti, ale všechno, prosím tě. Ty. Přesně tvůj styl, ty jsi mě vždycky měla ráda, viď. Paní Veselá, soustřeďte se pouze na mě. Odpovídejte pouze na mé otázky. Pane Veselý, myslím si, že jste byl poučen, jak se chovat před soudem, také vy, paní Veselá, nekomunikujte mezi sebou. Je jasné, že ty vaše vztahy jsou jaksi na bodu mrazu, takzvaně, jsou docela vyhrocené. Mě zajímá v tuto chvíli ale jiná záležitost. Paní Veselá, to, že má váš syn finanční problémy, to jste se dověděla až od své snachy, ano? Nebo tedy, že má závažné finanční problémy? No takhle, něco jsem už jako zaslechla od známých. Ale hlavně mě s tím utvrdila moje sestra. No jo. Ta se do toho vložila. No jo, jo. No jo, prostě. A ta to všechno zjistila. Ta zjistila, kam chodí do té herny a že naše to není jenom jednou. Furt chodíš po těch hernách, prosím tě. Tak, paní Veselá, pak ještě se vrátím k tomu momentu, kdy jste říkala, že váš syn se nechal asi před vámi zapírat, nebo že prostě byl divný, že s vámi špatně komunikoval. Zajímá mě, pokud jste se nemohla s ním osobně setkat, poslala jste mu nějakou písemnou výzvu na to, aby vám splácel půjčené peníze? Ne. Oslovila jste ho písemně? Ne, to ne, jako to až tady. Paní doktorka, já jako vy ne. Nic, my jsme měli mezi sebou jenom ústní dohodu, prostě, že
jsem mu počala ty peníze a že mi má měsíčně splácet těch 15 tisíc, že jo. No a já jsem mu věřila prostě, že to dopadne dobře, že mi to vrátí. Nevěděla jsem, že to, že budem se sejdeme až tady. Jsem ti to splácel, no. Já nevím, jako, co ti jde. No, že se to potom zaseklo, no tak se to zaseklo, no. To musíš táhnout k soudu. Ale proč se to zaseklo, miláčku, proč? Asi. Tak. Jako, kdyby si nechodil těch pitomých pajzlů, těch heren, tam strkal peníze horem dolem, co si myslíš, ano, ty vole, ano, ano, že budeš milionář z těch heren plbej, ty blblej, nebo co? Co si myslíš? Jsem svědkem diskuze, která není vhodná před soudem. Nepotřebujete k tomu svědky, abyste si sdělili, jak jenom, na tom vztahově jste. Já chápu, že jste rozhořčená, chápu to, že vás zlobí váš syn, ovšem toto si vyřešte někde jinde. Ano. Umlouvám se. V pořádku. Děkuji, paní Veselá. Mně to tady bude stačit. Můžete se posadit? Paní doktorko, vás požádám o vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, se žalobou v žádném případě nesouhlasíme. Můj klient si půjčil peníze od matky s tím, že jí je vrátí. A dle svědecké výpovědi mu i několikrát sdělila, že s jejich vrácením nemusí spěchat. Žalobkyně nutně peníze nepotřebovala a tak doufal, že pochopí, že má finanční problémy, protože firmě se nedaří tak, jak by si přál. Žalobkyně mu dokonce na oslavě jeho narození naznačila, že kdyby měl problémy, ať dá vědět a nějak spolu věc vyřeší. Situace, která nastala, ho velmi mrzí, doufá, že se vztahy s jeho matkou uklidní a vrátí se do dob před zápůjčkou peněz. Děkuji. Děkuji vám. Tak, pane Veselý, podíváme se tedy na váš pohled na celou situaci. Můžete se k tomu postavit, prosím? A v tuto chvíli sdělte vaše argumenty. Strašně mě mrzí, že se to dostalo až sem, mami. To je jako opravdu tristní, ale dobře. Sama víš, že jsem ti splácel v momentě, kdy se mi dařilo. Musel jsem nakoupit nový auta. A v momentě, kdy poplatím všechny věci, které mám poplatit, prostě nemám. Tak dobře, zastavíme se u konkrétních věcí. No. Vaše firma nevydělává? Nedá se říct, že by krachovala. No. Vydělává, ale ty vydělává. Všechny prachy, ano, kam vydáváš, kam? Necháš mě mluvit? Takže vaše firma není v nějakém finančním problému? Vysloveně ne. Vysloveně ne. Tak jak je možné, že nesplácíte své matce dluh? No, protože jsem musel nakoupit nová auta. To už jste řekl. No. No, prostě... Jaký máte přehled o svém, jak si ta firma, vaše firma tedy finančně stojí? Tak já si zaměstnávám účetní. Vidíte, on je úplně mimo, on neví. No jasně, on neví, protože furt se povoluje po těch hernách. To znamená, že účetní jasně, tedy zasílá výkazy na finanční úřad. Tak, o těch tak. Výkazech máte přehled, co tam stojí? Tak vzhledem k tomu, že já jsem hodně zaměstnaný člověk, tak své tak účetní věci. V podstatě přehled nemáte. Ono to vypadá totiž no, tak... toho prvopočátku, že ani nevíte, jak si ta vaše firma stojí. V podstatě není v krachu, v podstatě vydělává, v podstatě nevím. Není to katastrofa, no, jako nemám nějaké úplně... konkrétní informace přímo od vás. No, vím, že nekrachujeme, asi takhle. Víte, no. Že nekrachujeme. Tak. Tak, a víte, za co nejvíce utrácíte peníze, pane Veselý? Splácím všechno možný, že jo? Splácím ta auta a tak dál. Pane Veselý, víte, co je velmi smutné? Že já o té vaší firmě vím daleko více exaktních informací, než vy sám. Já tady mám předloženo... Jak je to možné? Protože mám tady daňové... Paní Veselá, postavte maminko. Se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Já vás nebudu překřikovat. Omlouvám se, ale prosím, to jako... Vidíte, že to s tím to po dobrým nejde prostě? Já s vámi nediskutuji. Posaďte se. Paní doktorko, buďte tak laskavá, připomeňte své mandantce, jak se má u soudu chovat, ráda bych se někam dostala. Tak, děkuji vám. Takže já se vrátím k tomu, kde jsme skončili. Já jsem vám říkala, že zvláštní je, že já o té vaší firmě vím daleko více exaktních informací než vy. Vy jste se mě zeptal, proč, a já vám v tuto chvíli tedy
výjimečně na vaši otázku odpovím. Protože vaše právní zástupkyně předložila soudu do spisu, tedy vaše finanční prohlášení za 2 roky. A tam je jasné, že tedy nejste, jak byste řekl, v mínusu, nebo tedy v krachu, nebo a tak dál, nevím, jak všelijak jste to pojmenoval, že zisk firmy je více než dostatečný, pane Veselý. To znamená, že mám znovu otázku, proč nesplácíte matce dluh, když na ty splátky máte. Co vám na to mám říct? Jako, to je rodinná záležitost. Já jsem vůbec netušil, že to dotáhne až sem. Ano, je velmi... Já jsem jí řekl, že jí to splatím. Postupně jsem jí to splácel, 150 tisíc jsem jí dal. Dobře, nedal jste jí všechno, pane Veselý. Vy můžete splácet, vy máte na ty splátky. Aha. Dle toho výpisu z finančního úřadu byste neměl nějaký zvláštní problém. Tak nevím. Jsem asi finanční negramot, nevím. Možná jste mohl požádat účetní, aby zadala jeden trvalý příkaz, aby matce docházely peníze. Tak uvidíme, kam se dostaneme. Mně to bude stačit, pokud teda vy ještě nemáte něco na srdci a nechcete soudu něco sdělit. Určitě ne. Určitě ne. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Paní doktorko. Předpokládám, že vy máte pár otázek pro pana Veselého, že vás zajímají nějaká fakta. Ano, pár otázek prosím. Mám, děkuji. Prosím, postavte se. Chci mohl zase stopnout. Ano, postavte se. To trošku tělocvik, že? No, pane Veselý, tak jako řekněte mi. Vy si opravdu neuvědomujete, nepřipouštíte, že byste mohl mít nějaký problém? Námitka. Otázka se netýká dluhu žalovaného. Tak, paní doktorko, kam touto otázkou směřujete? Pokud mi dáte prostor, myslím, že to i hned záhy objasním. Dobře, námitka se tady zamítá, prosím, ale konstruktivně, paní doktorko. Děkuji moc, budu konstruktivně pokračovat. Pane Veselý, tedy, neměl byste si připustit, že máte nějaký problém? O žádném nevím. Ten dluh není problém, ano, vůči vaší matce. Ano nebo ne? Ten dluh jí zaplatím. Pane Veselý, shrneme to. Ano, tak. Vy jste si půjčil peníze od své matky. Dle toho, co do této chvíle víme, veškeré peníze, které vy vyděláte, tedy konkrétně vaše firma, údajně dáváte do hracích automatů. Zatím jste to nevyvrátil, místo toho, abyste splácel dluh matce nebo se staral o rodinu a tak dále. Vám opravdu není hloupé, že vaše matka vás musela žalovat a že jsme se sešli u soudu? A jí to není hloupé, že vlastního syna žaluje? Mé mandance má být hloupé, že po vás chce své vlastní peníze? Ale ona má peněz dost. Vy podle stejně ty peníze jednou zdědím. A my se snažíme zjistit, kde ty vaše peníze jsou. Co mi na to řeknete? Co vám mám říct? Vám tedy není hloupé, že jste si půjčil peníze a nesplácíte je, ano? To je pro vás normální? Nebo jste si myslel, že jelikož jde o vaši matku, že se na to tak nějak, na tu půjčku, jakoby zapomene, že si to hodíte jen tak za hlavu? To jsem si nemyslel, ale určitě jsem nečekal, že... Teď je nahuckala sestřička, viď? Aby změrala k soudu. Pane Veselý, prosím, mluvte se mnou, odpovídejte v tuto chvíli na moje otázky. Já se snažím vám odpovídat na otázky. Tak to vám moc nejde. Dobře, pojďme dál. Dobře. Pane Veselý, snažil jste se například hledat tedy nějaké cesty, napadá mě. Bavil jste se o svých problémech například se sourozenci? No, s těmi bych si pokecal fakt. Tedy nebavil, ano? Nesnažil jste se najít žádnou cestu, že by vám třeba mohli sourozenci pomoci? Nikdy, je to rodina. My jsme si nikdy nebyli nějak zvlášť blízcí. Tedy jste se nesnažil, dobře. Tak, řekněte mi úplně jednoduše. Já jsem se nesnažil, aha, výborně. Takže pane když řeknu, že jsem se s nimi... úplně jednoduše. Jak jste tedy tuto situaci chtěl řešit? Jakým způsobem? Jak jste si to představoval? No jak? Víc času. No, je celý. Jak víc času? Jako si myslí, že v těch hernách z tebe bude milionář? Ale co jsem furt taháš herny, pro boha? Ty musíš jít léčit, už to konečně pochop. Léčit? No, ty jsi gambler, jsi nemocnej. Já jsem gambler. O, výborně. Děkuji vám, myslím, že to zvládnu sama. Tak více času, to je tedy vaše představa o tom, jak splatíte dluh. Ano, v tom případě děkuji, nebudu mít na pana žalovaného další otázky. Děkuji vám. Pane Veselý, postavte se. Vy jste teď řekl zásadní věc, že byste potřeboval více času. Sdělil jste to také matce, že potřebujete více času na splacení toho dluhu? Nebo jste spolu prostě nekomunikovali, protože už to nedokážete? Ale sdělil, ale s ní se nedá mluvit. Dobře.
Paní Veselá, můžete to potvrdit? Žádal vás váš syn o... Víte, ne, se mnou se dá mluvit. Jako, já bych jako... Samozřejmě, že bych mu počala, ale s tím se nedá mluvit. Se mnou se nedá mluvit. Že byste mu počkala, ano. Ale paní Veselá, vy jste řekla... Se mnou se mluvit dá. Pokud by vás požádal... Pokud by mě požádal, ale on se nechtěl o tom vůbec diskutovat. Prostě nechtěl se mnou o tom vůbec mluvit. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Tak. Děkuji, pane Veselý, mě to jako doplňující odpověď. Stačí, zůstaňte stát, abyste to neměli, jako, jak jste to řekli, jako v Sokole. Teď vy, prosím, paní doktorko, pokud máte otázky ke svému mandantovi, tak můžete. Tak, pane žalovaný, konkrétní otázka. Proč jste si půjčil peníze od své matky? Chtěl jsem konečně rozjet podnikání ve větší. To znamená, že nechtěl jsem si půjčovat bankovním sektoru. Věděl jsem, že máma peníze má, takže jsem počítal s tím, že to zůstane v rodině. Bude to bezúročná půjčka a tak dále. Dobře. Do čeho investujete peníze, kromě tedy těch rodinných výdajů? Do čeho všeho tedy? Do lidí a do aut, že, který potřebují k autodopravě. Čili vlastně do podnikání, dá se to shrnout takhle. Dobře. Kolik těch aut, těch vozů máte? Momentálně asi 6. Kdy začal ten problém s tím, že jste přestal tedy matce splácet ten dluh? Co se stalo? Hlavní problém je v tom, že jsem chtěl rozšířit vozový park. Vy jste mi ale sdělil, to bych, je velice důležité, že došlo k nehodě určité, že došlo k tomu, že ony automobily byly prostě, když se naboural a tak dále, tudíž jste měl velký problém. Byly tam logicky starosti, no. Já tady mám, pane žalovaný, pouze ověřím ty informace, které jsou uvedeny ve spise. O tom právě mluví paní doktorka, že snad nějaký váš zaměstnanec, řidič, měl snad nějakou autonehodu na dálnici. Měl autonehodu a potřeboval platit, že jo, byl v nemocnici a tak dále. To znamená, že vy jste přišel o vůz a musel jste investovat. Tak, dobře, tak. Jinými slovy řečeno. Děkuji jen pro vyjasnění. Děkuji vám, paní doktorko, můžete pokračovat tady. Paní žalobkyně tady několikrát sdělila slovo, tedy vyřkla onu hernu. Jak to vlastně je s tou hernou? Vy tedy svůj volný čas trávíte v herně, nechodíte do práce, nebo jak vysvětlete to, prosím? Já pracuji neustále. Čemu se směješ? Máš nějaké špiony nebo něco? Maminko. Ne, abych odpověděl. Vlastně pracuji standardně jako podnikatel a jelikož bohužel mám rodinné problémy, a to dost fatální rodinné problémy, ano. Tak občas si zajdu do podniku, který mám kousek od bydliště. To je do herny. Je tam herna. Ano. Ale netrávíte tam veškerý svůj čas. No, to určitě prostě výjimečná záležitost. To určitě ne. Jak jste chtěl řešit celou tu situaci s vrácením peněz, tedy vaší matce? Já jsem mi to nejdřív standardně splácel podle naší dohody a pak, jak jsem řekl, potřebuju trochu víc času. Dobře, takže v tuhle chvíli já nemám další otázky na mého mandanta. Dobře, děkuji. Já ještě verifikuji pár informací z toho spisu. Pane žalovaný, dám vám nějaké doplňující otázky, aby bylo přesně jasno, kolik máte tedy vozů ve firmě? V tom spise je uvedeno, že máte nějaké dodávky, náklaďáky. Vy jste řekl, že jste chtěl, tady jsou dvě dodávky, dva náklaďáky, ta firma je zřejmě nějaká střední, není to ani malá, ani nějaká velká firma. Vy jste chtěl, řekl jste, rozšířit vozový park. V té době se nějak tam došlo asi k té havárii. Podařilo se vám rozšířit ten vozový park? Podařilo. To znamená, že se vám zvýšily zisky? Konkurence je velká, takže... Já mám tady to finanční prohlášení, tedy z toho finančního úřadu. Tady je jasně napsáno, že se vám ty zisky zvýšily. Dobře, pořád hledám ten problém, kde je, proč jste přestal ty splátky platit, když v podstatě si nestojíte úplně špatně. Není to jako na vyskakování takzvaně, ale platit můžete a nějak by vás to na životě neohrozilo. Jste skoupí na slovo, pane Veselý.
Dobře. Co vám mám říct? No. No v podstatě já mám investuju mnohé... do firmy, investuju. Investujete do firmy, dobře. Já mám mnohé uvedeno ve spise, je fajn. Já mám mnohé uvedeno ve spise, je dobře, že můžete informace, které jsou ve spise, vlastně fakta, které dodali právní zástupkyně, že můžete potvrdit, že to nevyvracíte, nevyvrací to ani vaše matka. Tak, uvidíme. Já jsem hlavně v šoku z toho, že mě máma žaluje. Že vás matka žaluje, dobře, tak pokud jste se nedokázali domluvit. Jako? Uvidíme, jak jste na tom s těma hernama, co se dál dovíme. Ale s hernama. Tak si občas zajdu do hospody, kde je náhodou i herna. No. Dobře. Tak, děkuji, pane Veselý, mě to bude. Mám stresy a tak dále. Máme všichni. Tak, děkuji. Jo, jasně. Sedněte si. Akorát ty je nemáš, viď, mami, ty se směješ. Ha, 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 to je sranda, viď. Takže, paní Veselá, postavte se, pane Veselý, mám toho dost. Zůstaňte stát. No. Tak vy budete vyplácet nejen výplaty, ale budete posílat soudu také 2 500 korun za nerespektování soudu. Právě jste dostal pořádkovou pokutu. Teď si můžete v klidu sednout. Paní Veselá, vám také uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. My tady nejsme v cirkuse, tady není žádný kabaret. Smějte se mimo tuto soudní síň, mám ráda humor, ale když je použitý přesně na místě, kdy to má být. Děkuji, posaďte se. Paní doktorko, vy máte otázky k paní Veselé? Mám, velice ráda, děkuji. Postavte se. Tak, paní žalobkyně, vy nutně potřebujete peníze, které vám dluží váš syn? No, nutně nepotřebuju. Samozřejmě, že ne, ale jako podívejte se na to, jako ta firma dřív nebo později půjde ke dnu. A ne tím, že firma je nějak na tom špatně, ale tím, že on prostě chodí pořád do těch heren denodenně. To jako mám já podporovat, nebo co? Dobře, na mě to působí dojmem, že v podstatě svému synovi nedůvěřujete. On tady několikrát řekl, slíbil vám, že ty peníze vám vrátí. Prosím vás, co to říkáte? Můj syn je gambler, co pak to nevidíte, jako? Gambler? Gambler, to je, není jako, to trochu předčasný jako, kdyby jsi mě měla ověřený z několika stran, tak tady nestojíme dneska. A ty to, jsi víte, psychiatra? Aleši, já tě mám ráda, já bych přece tě nebrala k soudu. Ty mě tak, máš ráda. Je přes čáru prostě. Ty mě máš ráda. Dost, prostě. Já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Je pravdou tedy, že vy jste několikrát svému synovi řekla, slíbila, že mu počkáte se splátkami? Já bych mu počkala, kdyby se staral o firmu a nechodil do těch heren. Ale když to všechno dává po hospodách a do heren, myslíš si, že z toho zbohatne nebo co? Dobře. Víte, já jsem se musela hodně namákat, hodně jsem musela, abych ty peníze unašetřila. Ptám se tak, vy, není vám trochu líto, že teď tady stojíte před soudem, protože ty vztahy se v podstatě tím ještě daleko více rozklíží mezi vámi? Námitka, paní kolegyně útočí na city mé mandantky. Tak, námitka se přijímá. Dobře. Paní doktorko, prosím, konstruktivní ano. otázky. Dobře, takže jinak. To, že jste dala syna k soudu, je v tuhle chvíli krajním řešením. To je jeden fakt. Je. Nechtělo by to větší trpělivost z vaší strany? Ano, takže větší trpělivost, já ho mám jako více podporovat v tom, aby hrál automaty, nebo jak to jako myslíte? Dobře, to je tvrzení proti tvrzení, to během soudu. Jako já jsem už říkala, že kdybych to neměla fakt několikrát potvrzený, tak jako tady nestojíme. Co máš pod můj syn, opravdu bych tě sem netáhla jen Mámo, tak jako mírný, chtěli, že nemám automaty. To dělat, takže půjdeme k soudu, jako. Dobře. Prostě já v tomhle tě potvara nebudu. A co máš pod s těmi automaty? Jsi se pomátla? Myslím tě, nedělejte sebe blbce. Jasně. Paní doktorko, máte nějaké další otázky? Ne, na základě této skutečnosti myslím, že tedy paní žalobkyně stále tedy omílá jedno a to samé, já nemám další otázky. Dobře, děkuji vám. Paní doktorko, prosím, máte-li otázky ke své mandantce? Ještě prosím, zůstaňte stát. Tak, paní žalobkyně, tak trošku protistrana, řekla bych, že z vás dělá takovou, jak to nazvat, krkavčí matku, tedy jako byste vy byla ta špatná nebo vy za něco mohla? No, to jo. Ale přitom, když jsem se dozvěděla, že ten parchant jako nedává ženě ani na děti peníze, že nemají co jíst, jo, to... Víš o tom vůbec, že já tam chodím s kastrůlkama, že jim nosím jídlo, tak... Cože? Paní žalobkyně, prosím, postav, ještě zůstaňte stát, pokud tady můžeme pokračovat ve výslechu, můžeme? Můžeme pokračovat?
Tak děkuji. Pojďme se uklidnit a pojďme se vrátit v podstatě úplně takovému základu. Já se chci zeptat, jaké vlastně vůbec obecně byly vaše vztahy tedy se synem? Byly vždycky Víte, takové Aleš špatné? Byl vždycky komplikovaný, vždycky má jako svojí hlavou prostě. Je to těžké, ani se svými sourozenci si pořádně nerozumí. No. Dobře, i přesto tedy všechno, jak říkáte, že byl komplikovaný vždycky a tak dále, i přesto všechno jste mu tedy chtěla očividně pomoct a ty peníze jste mu půjčila. Ano, přesně tak, je to můj syn, mám ho ráda. Chtěla jsem, aby se mu konečně dařilo, aby si užíval klidu a rodiny, ale jako já jsem nechtěla, aby to skončilo tady, ale prostě... Jistě, tak to byste byla sama proti sobě, kdybyste dopředu chtěla, aby něco takového skončilo u soudu. Dobře, pojďme dál. Vy máte další děti, s těmi jste měla podobné vztahy, nebo tam se i rozhodně ty peníze, jestli například vaše tedy další děti využili někdy tuto možnost, že by vás požádali tedy o půjčku nějakou finanční? Ano, vlastně dcera, když byla na mateřský, tak potřeba půjčit na pračku, takže tý jsem samozřejmě půjčila, po 500 mi to splácala, to nebyl žádný problém. Druhý syn taky asi. Dvakrát jsem mu počala 50 tisíc, taky v pohodě všechno mi to vrátil, tam jako nejsou žádný problémy. To... Dobře. Takže když já můžu, tak ráda pomůžu. Učím. Tak, dobře. Vy jste se snažila tedy se svým synem dohodnout. Snažila jste se dohodnout tedy, jakým způsobem, kdy vám to splatí a tak dále. Snažila jste se zkrátka najít nějakou tedy cestu, jak to vyřešit, dořešit tuto půjčku. Ano, řekněte mi, jak on tedy k tomu přistupoval a jestli on vlastně vůbec nějakým způsobem vám něco navrhl nebo sám tedy požádal o to, že například o nějaký odklad těch splátek. Nebo... Ne, vůbec, co si dělal mrtvýho brouka, vůbec se nechtěla o tom bavit prostě. Děkuji. Myslím si, že v tuto chvíli tedy není potřeba dalších otázek na moji mandátku. Děkuji. Děkuji vám, můžete se posadit. Soud pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Adélu Královou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tady paní žalobkyně je moje starší sestra. A tady ten je můj synovec. To je váš synovec, dobře. Jste v častém kontaktu se sestrou, se synovcem? Ano, jsem. Bydlím v ulici hned vedle a vydáme se skoro každý den. Dobře, takže o té kauze víte asi hodně, o tom sporu, který mezi sebou mají. Jedná se o peníze, což asi víte. Mě zajímá, paní Veselá tady před soudem sdělila, že se synem vždycky měla problémy, že byl vždycky trochu jiný, že nevycházel ani se svými sourozenci. Překvapuje vás to, že došlo k tomu, že přestala splácet peníze? Upřímně řečeno, mě to vůbec nepřekvapuje. Já jsem, nech mě mluvit. Velmi mě zajímá vaše odpověď na to tvrzení, které jsme tady zaslechli, nebo tedy které sdělila soudu paní Veselá, že její syn se pohybuje v hernách, myslí si, že je gambler. Víte o tom něco? Samozřejmě, že vím. Já totiž dělám sámošce a tam chodí právě lidi z té herny. Tak ti mi to potvrdili. Dostávám od nich v podstatě zprávy každý den. A když už situace zašla tak daleko, že prostě Aleš přestal vůbec s mámou komunikovat, že si ji přestal splácet, tak v té chvíli jsem se rozhodla, že se do té herny taky mrknu. Tak jsem tam párkrát byla. No a samozřejmě, on je tam pečený. Je to tam každý den skoro. No vlastně ano, i soboty a neděle tam je. Samozřejmě nemůže tam být od rána, že? Takže on je tam hezky tak popolední a pěkně do večera. Jseš takový a vlastně detektiv, čeká. Viď, no ano, ale no, naštěstí jsem na to přišla, víš? Protože to teď můžu tady před soudem dotvrdit. A on tam prostě čeká, až ho v podstatě vyhoděj. Teď ty už jsi tam inventář, ty už tam můžeš rovno zůstat. To znamená, že vy jste viděla pana Veselého, syna paní žalobkyně, přímo v té herně několikrát i během sobot a nedělí. Dle vašeho názoru tam chodí pravidelně. Ano, toto soudu chcete sdělit. Ano, můžu to dosvědčit. To je pro mě velmi zásadní tvrzení. Každý zapamatuje. Dobře, tak mě to bude stačit. Děkuji vám, paní svědkyně. Zůstaňte stát, prosím, protože vás čeká výslech paní doktorky. Tak, paní doktorko, prosím. Děkuji vám za slovo. Paní svědkyně, řekněte mi, vy sama, vy jste někdy panu žalovanému půjčila peníze? Ano, také jsem mu půjčila. A vrátil vám ty peníze? Ale jo, no nakonec mi je vrátil, ale moc se mu teda zrovna nechtělo. Ale byly to samé menší částky, to se absolutně nedá srovnat tady s tím, co dluží mé sestře. To je obrovský balík. Dobře, paní svědkyně, vy jste tedy uvedla, že jste pana žalovaného opakovaně pravidelně viděla, jak si tedy v nějaké herně. Neexistuje náhodou varianta, že jste se mohla splést, že by tedy nešlo o něj, ale byl to třeba nějaký člověk jemu podobný?
Ne, opravdu, znám ho dost dobře a jak říkám, ten chci si člověk skutečně zapamatuje. Když tam nakukuješ přes výlohu, vy. No samozřejmě, takže jsi mě viděl, takže jsi tam byl a je to. A ne, ale dovedu si tě představit, prosím tě. No, neříkej, že stále na to myslíš, jak já vypadám. Se nemohla. Nemohla jsem se splést, ale žel. Já hlavně obsluhuju personál z té herny, chodí mi tam ženský a ty mi to vždycky dosvědčí, prostě mě o tom informovali. Dobře, no, tady navíc máte ještě svědky na tuto, jaksi potvrzenou informaci, ano? Ano, tak. A ještě, víte, já jsem o tom nechtěla nejdřív mluvit, protože to celé je strašně smutné, ale právě jeden ten štamgas té herny, on prostě mi řekl... Co vám řekl? Ale prej Aleš řekl svýmu kamarádovi, že on ty peníze nemusí platit, protože jeho máma si je do hrobu stejně nevezme. Jsi tak hnusnej. Cože? Uvědom si, že... Počítáš, že máš tam nebačtory, tři sourozenci, prosím tě, bude se oddělí mezi třema? Co to? Ale prosím tě, že jí furt věří, že ale ona je mimo. Paní sutkyně, děkuji za tuto novou informaci. Myslím, že je poněkud asi podstatná. Vymyslí cokoliv. Nebudu mít další otázky, děkuji. To není. Tak děkuji vám. Paní doktorko, máte otázky? Děkuji, mám nepatrně pár otázek. Víte, paní svědkyně, na mě to působí dojmem, že skutečně vidíte všechno černé a bílé. Že vlastně veškerou špínu házíte na svého synovce. Já se zeptám, vy jste prakticky, bo působíte na mě dojmem, že už dopředu jste věděla, že ty peníze nevrátí. A to, že někdo něco řekne, to skutečně je tvrzení proti tvrzení. To, co se, o čem se povídá v obchodě a tak dále. Promiňte to, ale vůbec není pravda. Jenomže když už je někdo lump jako malý děcko a jsou s ním furt problémy a prostě ve škole, potom v práci a podobně, když jenom chvíli to vypadá, že je to dobrý, tak já nemůžu věřit, že prostě z takového děcka vyroste normální, férový člověk. A Aleš, ten se jenom skrývá v té herně a tam se lituje chudáček, protože on by si musel přiznat, jak to celý podělal. A máš taky rodinu, tak se zpamatuj. Myslíte si, že člověk se nemůže změnit? Ne. Takový, jaký je odmala, že vlastně děkuju, ten žádný chytrá vývoj tam není. Od něho opravdu nepředpokládám, že by se z něho stal zázrakem férový člověk. On takže potřebuje lekce. Potvrzuje to, co jsem řekla v úvodu. Jste skutečně, paní svědkyně, neomylná a názor na svého synovce máte již předem daný a připravený. Děkuji, nemám další otázky na paní svědkyně. Tak děkuji vám. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Petra Malátného. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Pane svědku, v jakém stavu jste k oběma účastníkům jednání? No samozřejmě se známe, my jsme spolu chodili do školy a tak známe maminku, známe se prostě odmala. Chodili jste spolu do školy, to znamená, že jste taky automechanik, myslíte to takto? No tak my jsme potom šli na dělat automechanika oba, takže se známe v podstatě dobře a znali jsme se i dál, takže vlastně... Že to znamená, že jste spolu v kontaktu? Jo, my jsme spolu v kontaktu hodně, protože no, kupuje takový starý auták, já si dovolím říct, že jsem na tom trošku líp v těch opravách, tak to dávám vždycky za ní dokupy, vy. Aha, takže pokud tomu ale rozumím, jo, jinými slovy, pracoval jste u pana Veselého ve firmě, opravoval jste nějaké vozy, které... No, on dělal bouračky, jsme to opravovali, no. Dobře, mně to bude tedy stačit, pane svědku, děkuji, odevzdám rovnou slovo vám, paní doktorko, můžete začít s výslechem. Děkuji. Takže, pane svědku, mě by zajímalo, mluvil jste s panem žalovaným o té celé situaci, protože to je v podstatě patová situace, jak to vlastně řešit? No samozřejmě, že jsme se o tom bavili, jak to řešit. Já mu tuhle situaci vůbec nezávidím. Já jsem se mu snažil pomáhat s věcma. Řešili bychom věci, že třeba najít si jinou práci, protože z té předešlé práce bohužel to nedopadlo dobře. Oni tyhle ty spedice, co se dělají v rámci dopravy, protože to byla jeho práce, občas prostě naslibují hory dole a nakonec z toho peníze vlastně nejsou. Takže jsme řešili pořád jako tyhle věci. Tady několikrát u soudu zaznělo, že pan žalovaný je gambler. To znamená, já to řeknu jiným způsobem, navštěvuje
hernu. Je to pravda? No víte co, ono to není tak jednoduchý, tak na pivko si člověk musí zajít a ona to nebyla jenom herna, bylo to i pivnice, vlastně dá se říct, no tak jsme to tam jako probírali, ale my jsme tam chodili tak dvakrát týdně, to nebylo nic jako velkýho, že jo, nebo... No jasný. No. Takže děkuji, já nemám na pana svědka další otázky, myslím, že vše podstatné sdělil. Dobře, děkuji vám, paní doktorko. Paní doktorko, máte dozajista otázky k panu svědkovi? To mám. Můžete začít. Děkuji. Pane svědku, vy jste zmínil, že jste se tedy svému kamarádovi spolužákovi snažil nějakým způsobem pomáhat, tedy že má nějaké dluhy, že není na tom dobře. Jakým způsobem? Říkám, hledali jsme spolupráci, snažil jsem se mu pomoct v tomhle tom, protože vím, že není v lehké situaci, je to prostě kamarád. No, sehnal jste? Bohužel tohle se nepovedlo. Bohužel jsme nesehnali nic. Je to dneska těžké najít tu práci, je tady hodně podvodníků a nechtějí platit peníze v rámci. Mysleli, že by bylo dobrý, že by jezdil dopravu, ale bohužel jsme nesehnali nic, jako prostě neplatí, tak jsme to nechali. No. Dobře, pane svědku, zazněla tady informace, přinesla jí s paní svědkyně číslo 1, že jaksi pan žalovaný se vyjádřil na konto na účet své matky, a budu citovat, já jsem si to napsala, že řekl, že nemusí matce nic splácet, žádné peníze, že je stejně jednou zdědí, protože ona, tedy myslel svoji matku, si je do hrobu nevezme. Slyšel jste ho někdy říkat takovéto věty? Jo, tak jasně, ale tak ono, víte co, v hospodě se toho napovídá takovýhle, tak snad... Tedy slyšel, ano. Pane svědku, jak často chodíte do herny? Do herny chodíme, no tak jednou, dvakrát týdně, no. Na pokec spíš. Na pokec. Dobře, pane svědku, já jsem do herny také zašla, tedy v rámci jaksi tedy informací, které jsem potřebovala získat. Získala jsem zajímavé informace, získala jsem takové, řekla bych, dost podstatné sdělení vedoucí této konkrétní herny, kam chodíte, jak říkáte, jednou za čas, jednou třeba týdně. Budu citovat, pokud mohu, tedy slova této vedoucí této herny, ano. Aleš Veselý a jeho kamarád Petr Malátný jsou našimi každodenními hosty. Pravidelně hrají na automatech, kam sypou od 10 000 korun výše. Není výjimkou ani částka 100 000 korun. Pokud mohu paní soudkyně přiložit do spisu krátkou cestou. Přistupte. Paní doktorko, mohu se zeptat, kdy jste toto prohlášení dostala? Proč není založeno do spisu již před tímto jednáním? Protože by se to všem vyvíjelo pravděpodobně jinak? Promiňte, tato informace je velice čerstvá, opravdu pár dní zpátky. Tedy čekala jsem na příchod svědka, abychom... Dobře, děkuji vám. Protože jsou to zásadní informace, proto se na to ptám. Ano, takže považuji za zásadní. Dobře, děkuji. Tak paní doktorko, chcete nahlédnout? Ne, děkuji. Dobře, děkuji vám. Tak, máte další otázky, paní doktorko? Ještě bych krátce pokračovala, pane svědku, tak jak je to s těmi hernami? Tak, občas jsme si tam zašli, občas jsme si dali nějaký pivko, tak jsme potřebovali trošku se zrelaxovat, tak jsme si občas hráli. A z toho občas se stalo tady každý den, ano. A to tak bývá, víte, kolik lidí na tu, řekněme, víru, v tu výhru doplatilo velice nehezky. Tak ježiš, tak každý doufá, že to nějak dá dohromady, že prostě ty prachy nějak získáme, tak jsme to zkoušeli touhle cestou. Tedy dál doufáte ve výhru v herně, ano. Děkuji, nebudu mít další otázky. Tak, děkuji vám. Pane svědku, váš výslech je u konce. Posaďte se. Děkuji. Právní zástupkyně, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Z vaší strany, paní doktorko? Nemáme. Děkuji. A z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak, soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žalovaný je povinen zaplatit žalobkyni částku ve výši 250 000 korun do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Za druhé, žalovaný je povinen uhradit náhradu nákladů řízení k rukám právního zástupce žalobkyně ve výši 55 338 korun do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Prosím, posaďte se a vyslechněte krátké odůvodnění vyneseného rozsudku.
Žalovaný je povinen zaplatit žalobkyni částku ve výši 250 tisíc korun, protože se v řízení prokázalo, že žalovaný si skutečně od žalobkyně tuto částku půjčil a do konce soudního řízení, to znamená do tohoto momentu, ji nesplatil. Tak, děkuji vám, soud skončil, můžete odejít. Každá normální máma miluje svoje děti. Paní Veselá sáhla po kroku, který sama považuje za krajní řešení, protože doufala, že to synovi pomůže otevřít oči. Potřebovala s ním zatřást, aby pochopil, o co všechno přichází. Věří, že se její syn vzpamatuje a postaví se k problémům, do kterých se dostal především díky své hráčské vášni jako chlap. Je také rozhodnuta přimět syna k léčbě. Dnes to vypadalo dost nepříjemně, ale Ludmila je stále připravena svému synovi pomoci. Čeká jen na vstřícné gesto i od něj.